Ahojky, já vás vítám u mýho nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a vítám vás u videa, který se bude zaobírat spotřebovanýma produktama ze sekce domácnosti. Mám tady zase spoustu věcí, které já kupuju pořád a pořád dokola, a tak se teda jdeme rovnou podívat na takový ty mý úplný miláčky. Když říkám miláčci, tak většinou se v těchto spotřebovaných produktů, v produktech právě z té sekce domácnosti objevou a vyváže. A přestože se mi jako muž doma směje, že nejsem schopná nikdy množství a vyváží, který doma mám spotřebovat, tak věřte, že jo. Samozřejmě a vyváže, který nejsou úplně vonavý mýmu nosu, tak přenechávám mamince nebo mojí ségře a ty si s nima vždycky poraděj. A mám tady dvě a vyváže, který já miluju jako jedny z nejvíc. A je to samozřejmě klasicky modrý kokolíno. Modrý kokolíno nikdy nechybí v mých spotřebovaných produktech, protože já ho opravdu na prádlo používám v litrech. Aktuálně jsem v něm prala veškerý povlečení, pak jsem ho i sušila v sušičce. I ta sušička nechá tu krásnou vůni toho kokolína v tom prádle a pro mě osobně je kokolíno asi úplně nejoblíbenější a váš. A pak tady mám spotřebovaný kokosový softlan, což je, co se týče kokosový parfemace, moje nejoblíbenější aveváž. Je ještě více do druhů aveváží, který voní po kokosu, ale pro mě prostě softlan vždycky bude jedničkou. A chtěla jsem jenom říct, že pokud je budete aktuálně objednávat na drogérii zde, tak mají nové balení. Balení, který jde perfektně třídit, kdy vlastně strhnete jenom tuhle nálepku a můžete vhodit do tříděného odpadu. A myslím si, že tohle je zrovna aveváž, na kterou se naučila velkou spoustu z vás. Mám tady potom dva produkty od značky Frosch, která je veganská. Mám tady aveváž a prací gel. Musím se přiznat, že co se týče značek, které jsou trošku šetrnější k tomu našemu životnímu prostředí, tak pro mě bude Frosch asi úplnou jedničkou. Je to i z toho důvodu, že naprosto zbožňuji jejich jar na nádobí malinový, který je prostě božský. Jejich leštiče, potom různý saponáty. Fakt Frosch je značka, která je mi strašně sympatická. A mám tady tenhle prací gel na barevné prádlo. Lze v něm prát od 20 stupňů do 60, takže úplně nějaký bělení ponožek neočekávajte, ale na to on ani prioritně není určený. Byl svůní granátovýho jablíčka, píší tady, že by měl být na nějakých 18 dávek. Já se přiznám, že jsem nikdy úplně neskoumala, na kolik dávek tak je. Má 1,8 litrů a já musím jako říct, že byl skvělej. Skvělej a nebudu se vůbec bát jít do dalšího balení. A potom tady mám od Frosche aveváž. Je to tahle litrová aveváž z vůní mandlových květů. A aveváže od Frosche mě baví neuvěřitelným způsobem. Mám jich doma několik. Tahle voní opravdu krásně po jemných mandličkách s nějakou kytičkou. Není to nic přeslazeného, není to nic jako hořkýho nebo jako silného ořechového vůbec. Opravdu jemňoulinký oříšek s květem. Strašně příjemná záležitost. Prádlo potom krásně voní, jde cítit i po použití v sušičce a je samozřejmě i k té sušičce šetrnější. Já mám, myslím, že dole v místnosti, kde mám prádelnu a sušárnu, ještě asi dva druhy a vyváže od Frosche. Strašně mě baví je používat, fakt jsou výborný. Asi jsem trošku nepozorná, protože tady mám druhou flašku kokolína. A když už jsme teda byli u těch oblíbených aveváží, tak hned vlastně aveváž, která kokolínu dýchá za uzávěr, protože za krk asi nemá úplně smysl říkat, tak je Silan Soft and Oils, neboli Zlatá vernelka. Prakticky Silanku koupíte u nás v Čechách, vernelku koupíte v Německu, tak tahle zlatá. Tyhle dvě jsou jednoznačný moje jedničky. Kdybych měla používat do konce svého života už jenom dvě a vyvážete, tak jako blbý ultimátum, ale kdybych, tak to budou tyhle dvě. Jednoznačně na 1000%
Tohle vám vydrží na prádle vonět dlouho, krásně, silně, provoní to při... Pokud dřív, když jsem ještě sušila na sušáku, což teď nemusím, když mám sušičku, tak to provonilo kompletně celý horní patro baráku. Úplně to stejný, tohle modrý kokolíno. Já popravdě ani nechci zkoušet z těchto obyčejnějších kokolín jiný verze. Pro mě má modrý kokolíno zvláštní význam. Je to něco, co mi něco připomíná. A proto ji zbožňuju. A vernelka, tý mám doma dole asi ještě 4 nebo 5 balení v různých parfemacích, ale oni jsou si ty parfemace docela dost podobný. Strašně krásně voní oranžová vernelka, taky Soft and Oils, ale netuším, jestli se vůbec ještě u nás, byť přes e-shopy, které dodávají německý zboží, jako je drogerie, zde vůbec dá sehnat. Každopádně, pokud byste někde viděli oranžovou, a měli jste strašně rádi silný parfémy od Thierry Muglera, tak ten oranžový Soft and Oils voní, jestli se nepletu, jako Angel nebo jako Alien. Už si to nepamatuju úplně přesně, každopádně dolů pod tohle video vám můžu hodit svůj speciál o avivážích a tam o té vernelce mluvím. No, takže dvě moje nejoblíbenější aviváže a to ještě s avivážema nekončíme. Pak tady mám tyhle dvě aviváže. Mám tady zlatou Lenorku a mám tady tuhle Lovables. Tahle Lovables, tak tuhle mám v té menší půllitrové variantě. Byla to svůní Fresh Sensations. A tohle byla taková ta úplně standardní běžná avivážovka. Co jednoznačně musím povzdvihnout, u těchto aviváží Lovables oni dlouho a intenzivně vonějí z oblečení, což mě překvapilo. I po vysušení ze sušičky. Je to pro mě značka nová. Na drogérii zde, kde jsem měla tuhle aviváž v objednávce, jsem viděla asi 3 nebo 4 druhy. Tahle zelená, nebo modrá, spíš oni tam mají, myslím, že ještě zelenkavou, tak tahle modrá voněla opravdu krásně. No a pak Lenorka Parfumel ve vůni Golden Orchidée. Nádherná. Ježiš. Nádherná, sladká, ale parfémová. Jsou vůně, které já rozděluji čistě sladký. Cítíte z toho nějakou kytku, bonbon, cukr. Potom jsou vůně sladký parfémový, který vám opravdu evokují nějakým způsobem parfém, na čemž je samozřejmě řada Lenor Parfumel postavena. Tohle jsou aviváže, které používám strašně ráda. Já konkrétně miluju tu zelenou, tu tmavozelenou variantu a samozřejmě tu bronzovou, která je myslím, že s ambrou. Tohle to jsou aviváže, kterýma nikdy nešlápnete vedle. Pak tady mám tenhle vzoreček, miniaturku, modrý aviváže Comfort Intense. Pro ty z vás, kdo nevíte, ta Comfort Intense je britská verze kokolína a tohle je nějaká úplně miniaturka na zkoušku, kterou můžete na drogérii zde koupit takhle v těch 180 ml, stojí kolem 20 korun, jestli se nepletu. A voní úplně jako modrý kokolíno. Takže je to pro mě taková záchrana, pokud nemůžu sehnat modrý kokolíno, což není úplně běžný, protože modrý kokolíno najdete opravdu na každém rohu. Tak mám doma tyhle ty malé lahvičky modrýho Comfort Intense a oni to stejně tak božsky. No a potom tady mám jako opravdu čestný pionýrský poslední aviváž. Tohle aviváží je aviváž od Eurony. Je to aviváž z vůní Black Grape, čili teda černý hrozen, a ta byla úchvatná. Ta byla úchvatná. Co musím vyzdvihnout? Aviváže od Eurony a od Dedry jsou šetrní k vaší sušičce. Ne každá po tom vysušení v sušičce voní intenzivně. To je věc, kterou si musíte vychytat, pokud jakoby chcete ty aviváže zkoušet. Na co se mi osvědčily aviváže od Eurony je sportovní oblečení. I k tomu jsou tyhle aviváže šetrný. A tahle hroznová konkrétně byla na tom sportovním oblečení úplně krásně nádherně cítit. Takže tolik k téhle aviváže. Jinak, já už jsem to říkala několikrát,
euro na mě v některých věcech, spolek ohledně nebo okolo Eurony mě v několika věcech strašně zklamal. Takže úplně jako nějaký strašně veliký nebo obrovský objednávky úplně neplánuju do budoucna teď pořizovat. Jedno takový zklamáníčko, který tady mám, je tenhle odstraňovač skvrn od značky Viz. Je to tedy ultra odstraňovač skvrn ve spray 500 ml. Má se nastříkat na skvrnu, nechat chvíli působit, vhodit do pračky. Já mám ještě nedodělaný i k tomu jakoby sypací prášek, taky od značky Viz, se kterým taky nejsem úplně spokojená. Přiznám se, že tohle bohužel vaniše třeba jako úplně na paty nešlape. Takže tam mám ještě zbyteček, který jsem nedodělala a už ho úplně doma nepotřebuju. Na skvrny se mi to bohužel neosvědčilo. Kapsličky do myčky. Měla jsem tohle zkušební balení od Yaru Platinum Plus All-in-One. Skvělý kapsle, já jsem vždycky říkala, že kapsle od Yaru jsou pro mě mnohem lepší než třeba od Finiše. A pokud se mi někde naskytne nějaká akce a nebudu mít doma zrovna 375 kapslí z drogerii zde, tak mile ráda tohle balení koupím, za mě dobrý. Perluxácký kapsličky na praní prádla. Tohle byla teda varianta pro barevný prádlo. Máte tam nějakých 10 kapsliček a stojí to balení kolem 60 korun. Já je mám moc ráda, ale přiznám se, že preferu kupovat tu variantu pro prádlo bílý, protože na barevný prádlo mám mnohem jiný, jako mnohem lepší favority nebo jiný favority, ale tyhle perluxácký kapsle jsou skvělý. Oni obsahují vlastně v jedné části gelík, v jedné části prášek a perou perfektně, ale říkám, já mám trošku jiný oblíbence, ale tu bílou variantu zase zbožňuju. Pak tady mám něco, co jsem vám asi měla ukázat ještě jako v původní verzi, ale mají to, prosím vás, mají to na drogerii zde, což není překvapení asi v tomhle videu, je tam 10 kousků a jsou to tyhle drátěnky Brillo. Nejsou to drátěnky úplně jako takový, jsou to takový jako drátěnkoidní hybridi, jsou to takový jako jemnější drátěnky, které jsou ale už napuštěný saponátem. A takhle je to nechaný uschlý, je jich tam 10 takhle složených a vy vezmete tu drátěnku, namočíte ji do vody, vyždímete a můžete mít. Je to věc, která je naprosto božská na trouby, naprosto božská na hrnce, kastroly, to stejný, pekáče, plechy, perfektně to vyčistí granitový dřez. Já tyhle Brillo drátinky zbožňu, naprosto. Co tady třeba píší? Brillo drátinky se saponátem. Tyhle drátinky jsou vhodné pro použití v kuchyni. Saponát je něco jako čistící pasta, ano, ono je to... Opravdu, teď mi to tak došlo, ono to vypadá, jako kdybyste měli ty drátěnky lehce namočený v růžový pastě, protože i ta pastička, který je to napuštěný, je narůžovělá. Jsou výborné na připálené hrnce nebo na další silné nečistoty, kde je zapotřebí použít mechanickou sílu k odstranění nečistoty. Po otevření balení je vhodné dát zbytek drátěnek do igelitového sáčku, aby ten saponát z toho nevysychal. To je jednoznačně pravda, já už mám druhý balení ve skřínce a nikdy to u mě doma nechybí. Drátěnky je vhodné používat jen na povrchy, které se mechanickou sílou nepoškodí a nepoškrábou. Jsou vhodný taky na obklady, krámen, grill, plech, železo a tak dále. Potvrzuju všechno, co je tady napsané. Tyhle drátěnky stojí kolem 50 Kč, 55 Kč. Skvělý. To je věc, kterou já mám naprosto ověřenou. Mám tady vypotřebovaný tyhle Dylon ubrousky proti nebo na bělení prádla, takhle. Tyhle Dylon ubrousky, bylo jich tam 5 kousků, stojí kolem 50 Kč, jestli se nepletu. Je jich tam teda jako podstatně míň, než třeba v těch ubrouskách od Dali, ale co se mi na nich líbí, je to, že jsou mnohem pevnější. Mně se s těmahle Dylon ubrouskama nestalo, aby mi vlezly do filtru pračky, což se mi bohužel s ubrouskama Dali stává v celku dost často, kdy pak musím pračku vypouštět a lovit ten ubrousek v tom filtru. Bylo mi častokrát doporučeno, a samozřejmě děkuju za tu radu, že můžete ubrousky na tohle
zachytávání barvy mezi prádlem, anebo tyhle bílý na to bělení dávat do takových těch sáčků, třeba na spodní prádlo nebo na podprsenky. Potom vám samozřejmě ten sáček se nedostane do filtru pračky, ale ta pevnost toho papírku, ubrousku mi byla strašně příjemná a myslím si, že jsou i trošku funkčnější než daly ubrousky. Si myslím. Poslední spotřebovanou věcí v dnešním videu je M-kový Sidrox sůní marselského mídla. Vy už tyhle ty modré lahvičky ve směs na drogérii zde nenajdete, ale nebojte. Marselský mídlo nezmizelo, ba naopak marselský mídlo změnilo a inovovalo svůj obal a najdete aktuálně v takových mintových, zelenkavých lahvičkách. Chci jenom připomenout jednu věc, která je podle mě strašně důležitá říct. Já jsem na to dávala teď před pár dny několik Insta stories a to je to, že Sidolux M-ko, čili multifunkční, má dvě nové vůně. Vůni magnólie a vůni pepře s kardamomem, jestli se nepletu. A jako říkám vám, to je něco. Já tyhle multifunkční Sidoluxy naprosto zbožňuji. V 99% jsou to přípravky, které má čistím nábytek, pracovní plochy, omejvám s nima dlaždičky, spravuju tím prakticky celou kuchyňskou linku, jak dvířka, tak povrch. A já miluji vůni marselského mídla. Přece jenom trošku víc jsem si pak oblíbila vůni ambry, nebo toho Baltic Amber, a která se z toho dřeva potom krásně uvolňuje a voní docela dlouho. Ale ta magnolie s tím pepřem. Magnolie je krásná, sladká, parfémová vůně a ten pepř s kardamomem je zase nádherný pánský parfém. Takže v tomhle tom si podle mě každý z vás najde něco. No a tohle by bylo z dnešního videa vše. Mějte se krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!